sedí. Pat. Drugou. Pat. Drugou. Pasa. Pes. Papa. Papa. Leží. Na záda. Pes. Toč doprava. Toč doprava. Doleva toč. Doleva toč. Pes. Kolem. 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 Šikulka. Sedni, pesí. Kusinku. Šikulka. Kusinku. Šikulka. Pes. Zůstaň. Šikulka. Pes. Poklona. Pesinku. Počkej, pojď se. Poklona. Šikulka, poklona, šikulka, těsnika, ne, můžeš, na místečko, no, šikulka, a,